Davide, ty jsi měl, samozřejmě ty jsi to vzal, ty jsi nešel z Jihlavy rovnou do ciziny, ty jsi tam měl tu mezistanici v podobě Slávie, což bylo asi důležité, ale jaký bylo zvykat si na italskou Serie A? Tak, vemu to ze dvou pohledů. Jedna věc byla zvyknout si život v Itálii, což byl docela problém. První měsíc, dva, hlavně z hlediska jazyka. A potom, co bych řekl, jako na italskou soutěž jsem ani problém jako nějak extra neměl. De facto dva, tři týdny, hned jsem odehrál první zápas a jako největší problém byl asi zvyknout si z toho čtyřobráncového systému na ten trojobráncový, který praktikujeme minulý z klubu. Je uprostřed sezóny a ty seš tady v Tiki-Taka, my jsme rádi. Já taky jsem tady v Tiki-Taka, no, tak, je uprostřed sezóny. U tebe se nedivím, že jo? Dobře, děkuju. Kde bys byl jinde teď? To je vlastně pravda, no. No, ale David by měl být v Itálii. Tak uvidíme tě na hřišti v zápasech ještě v téhle sezóně. Já doufám, že ano, že stihnu nejmíň ty dva, tři zápasy ještě do konce sezóny, plus je ještě tam reprepauza, myslím si, že hrajeme 15. nebo 16. června, takže pokud budu zdravý ve formě, tak bych rád tyhle ty zápasy stihnul ještě. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki-Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.